Co pak to patří do veřejnoprávního média a co pak to patří do programu pro děti? Tak, vážení, děkuji, pan Sválek odpověděl na téma Evropská unie. Pane Klusáčku, vy k tomu máte nějaký... Pane Klepítko, držte pane už pusu. Dovolím si vás informovat, že se jmenuju Klepetko. Já taky respektuju vaše jméno, tak jak zní. ...republiky zcela bez problémů a že nejsou nejmenší problémy ani třeba ve vztahu já, pan poslanec Bodý a tak dále. Takže... To jste kamarádi teda. Takže ne, Čechy, potkali jsme se v metru, tehdy, když jsme ještě, a tak dále, takže jsme se tam klidně bavili, já si myslím, že jsem byl jeden asi z mále, který se v tom vagónu vůbec s panem poslancem bavil. A co se týká... Prosím, no dokud jste tady na začátku hned pomlouval jenom mě a útočil na mě, no tak to se dá tolerovat, já už jsem si celkem na ty věci zvykl, ale teď vyloženě napadáte republikánskou stranu, ta by si spíš zasloužila obdiv za to, že to je vlastně jediná politická strana, která vůbec je ochotná, schopna hájit národní zájmy. A když jste u toho zlehčování, vy jste začal zlehčování mé osoby, tak já nepůjdu tak daleko, abych se vás ptal na váš cizokrajný původ. Jsem se cítil v té době být více Slovákem než Čechem. Dnes, zejména v těchto dnech, že Romy chápu a cítím se být Cikánem. Vašku, ty jsi prase. Já si myslím, že já smysl pro humor mám. Já můžu tady vám říct třeba hned jeden vtip. Znáte ho? Radši ne. Třeba jede Václav Klaus autem, řídí auto, kdyby to bylo možné, zastaví ho policista, dobrý den, pane řidiči, řidičský průkaz a tak dále. No a Václav Klaus povídá, myslíš tu růžovoučkou knížečku, žabičko zelené? Ismus, to je vláda tajné policie, koncentrační tábory, politické vraždy. O takový socialismus opravdu chceme zachovat. Pomocí pendreku. No to je to jsou náramné body tady to, když vy si tady vymýšlíte cizí slova, kterým většina občanů bohužel, nerozumí. Bohužel, skutečně 30 minut našeho pořadu už uplynulo. Dobře, pane Sládku, co se týká Bible a dalších, nechte každému, ať studuje. No tak když to zná. Studujete, tak byste si z toho měl vzít také poučení. Já jsem řekl tisíckrát, že bychom upřednostňovali stávající koalici. A v těch jednáních proto budeme činit maximum. Aby vy jste měli jistotu, já už jsem vám to řekl v sedmičce na Nově, s vámi si to představit nedovedeme. No, já jsem se taky neptal, ale na mě, abych s vámi také do koalice nešel, protože já vám to znovu zopakuju tu sedmičku, když byste se osvědčili lidovci, že jdete vždycky s tím, kdo je nahoře. Ano. A je vám úplně jedno, kdo to Slyšel je. Slyšel jste, co jsem říkal. Pane senátore, víte, mě mrzí hrozně jedna věc. Zlehčovat program některé politické strany a přitom si sám na předvolební leták do Senátu dá toto heslo. Senát spinká, Senát spí, jenom senátor Topolánek bdí. Se zdá, policie začíná jít politikům pěkně po krku. Dokazují to i fotografie z nedávného zatýkání doktora Miroslava Sládka. Bylo to obyčejné policejní řádění, řekl Sládek. Tak dneska jsme si s naší kamerou tak trošičku zahráli na Švýcary. Takže, dobrý den dámy a pánové. Jsem rád, že jste přijali naše pozvání přes to trochu počasí. I když přeci jenom tomu větru dešti poručíme, malinko jenom s tou teplotou, ještě máme problémy, no ale to doženeme. Guten Tag, Herr Sládek. Wir haben eine Frage für dich. Jiří Dienstbier, světově uznávaný politik, může dneska tak leda zakládat mimo parlamentní... Pánové, to už by snad stačilo, ne? Za prvé jste si nedovolili, nepožádali jste o svolení. Varum? Vždyť jako Švýcaři nemusíme žádat o svolení přeci. Nemusíte? Takže prosím vás, tady ta demonstrace je naše, pořadatelé tady mají plné právo zakročit, takže prosil bych prosát pořadatele a policii, aby tyto pány... Varum, policaj hýr? ...který se vydával za Švýcara, teď vykládá, já nemusím si žádat o svolení. Doktor, bitte. Odjezd. Vez, vypaď. Vypaď.
k rozhovoru nám bylo plivnuto do tváře. Nevadí, my svůj helvécký kříž na svých zádech poneseme dál. Ano, odpovědí je, že to je lživá pomlouvačná. No promiňte, ale ty domy existují, vy jste v nich vídán. Vy jste v těch domech vídán, ty domy jsou napsány na vaši paní manželku, na vaši blízkou přítelkyni. A paní Jilková, vy snad bydlíte pod mostem v páté popelnici zleva. Ne, ale... Každá vláda, která nám tady kdy vládla. Ale to nemusí být vlivem toho, že jsou v žoldu ruských tajných služeb. To může být jenom vlivem toho, že to jsou idioti. Podívejte se třeba na psychiatra Chocholouška z toho známého filmu. Vždyť je jedno, jestli ten úplatek se dělá formou hotovosti, anebo jestli to je formou protislužby. To je úplně jedno. To je zrovna tak, jako když třeba ten v současné době ten uchazeč o pankrác rozdává koblihy. Je to forma úplatku také. A lidé tedy místo toho, aby stloukli ministry a poslance, viníky, tak raději doma stloukají máslo. Zářným příkladem je předseda krajské organizace Hnutí ANO, pan Marek Janíček. Tomu se prý podařilo nazbírat 14 takových korítek. A co pan Faltýnek mladší, syn prvního místopředsedy Hnutí ANO? Má již klučina Kristova léta, je třeba se o něj postarat. Zasedal v představenstvu akciové společnosti Teplárny Brno. Po kritice byl odvolán a hádejte, kde zasedá. V dozorčí radě téhož podniku. Dalším je třeba člen představenstva lesů města Brna, pan René Novotný. A já opravdu, dámy a pánové, a tím se s vámi loučím, já opravdu netuším, co takový vynikající krasobruslař dozoruje v brněnském lese.